Že jste to pustili. Tak nejvíc tam mám Bářin zadek. Evono, chytlo! Chytlo! Žaboky! Emo! Emo! Moc mě neutíkej. Kurník, já budu cestovat po celém placi s tebou. Ukázal. To nebá, stejno. Ale je lepší jak včera. Jo. Po něco. Hodný. Pojď, Josef. Neboj. Dobře. Šikovníku. Já mi? Ne, Nechce u něho? Teďka zažádlí. Josef.